kupuju já nemovitost, tak počítám 11 měsíců, že ji budu pronajímat, protože se ti tam může každý rok otočit nájemník a někdy potřebuješ tu nemovitost opravit a prostě počítám 11 měsíců místo 12 a počítám 5% úrok, ne 2,89, počítám 5% a 11 měsíců a i tak se musím dostat na čísla okolo 10% návratnost investice z mých peněz. Je hodně lidí, kteří investují do nemovitosti a jsou v trhu úplně náhodou. Odhaduje se, že je až 1/3 investorů, kteří mají byt nebo nějakou jinou nemovitost k pronájmu a oni si nevybrali to, že budou tu nemovitost pronajímat. Jsou prostě v trhu náhodou. Jak se to mohlo stát? Jsou to prostě lidi, kteří tu nemovitost zdědili, nebo je to pár, který se rozvádí a teďka jim jedna nemovitost byla navíc, každý si schání svoji nějakou menší a prostě ji nemůžou prodat. Tak ji začali pronajímat. Nejsou to profesionálové. A odhaduje se, že těchto těch lidí je opravdu až okolo 30%. Ale my jsme tady úplně z jiného důvodu. My jsme tady z důvodu, abychom si určili a identifikovali, jaký seš typ realitního investora. Jakou strategii ty máš nejradši, která tobě sedí nejvíc. Já jsem přijel poprvé do Anglie v roce 2004 a v roce 2008-2009 na přelomu jsem založil agenturu, kde jsme Hurá do světa, kde jsme pomáhali Čechům, Slovákům s bydlením a s prací. Takže vlastně už jsem měl 4 roky předtím, než jsem koupil svoji první nemovitost, jsem měl zkušenosti s vedením několika nemovitostí. 15, 16, někdy 17 a kde bylo kolem stovky nájemníků. Takže já jsem věděl, do čeho jdu, to za prvé, než jsem koupil svoji první nemovitost. A za druhé, a to je to nejdůležitější, já jsem věděl, jaký jsem typ investora. Chtěl jsem, abych byl cashflow investor. Jo? Je to cashflow investor. Tenhle ten e-book, který jsem napsal, shrnuje 5 základních typů investora. Někdo je cashflow investor jako já, někdo chce spořit do nemovitosti. To znamená, že ho třeba baví jeho zaměstnání, nechce odejít z té práce, vydělává slušné peníze. A nějakou část svojí výplaty, protože má nějaký nadbytek, tak místo, aby mu to leželo na spořicím účtu, tak našetří nějakou částku, několik set tisíc a koupí nějaký byt. Jo? Nejde mu ani o to, aby ten byt každý měsíc generoval nějaký zázračný příjem. Jo? Není to cashflow investor. Tenhle ten člověk chce, aby to bylo bez starosti. Tenhle ten člověk chce, aby za 20 let ten byt byl splacený a potom třeba ho prodal a nebo měl prostě nějaký speciální příjem na důchod nebo na dovolenou, nebo to dát dětem. Těchto těch strategií je celkem 5 a je možné provést i nějaký mix těchto strategií mezi sebou. Na tohle jsem tady napsal tenhle ten e-book 5 strategií realitního investora a je tam ještě další kapitola a ta se týká inflace. Inflace je nepochopitelná, nepochopená síla peněz, která dokáže tvůj majetek buď to rozmnožit, anebo úplně zničit. Buď to inflace zničí tvůj majetek, anebo ho rozmnožit. Řeknu ti příklad. Představ si, že máš 100 000 korun na svém účtu. Jo? 100 000 korun na svém účtu. Nemáš tam žádný úrok. Je to běžný účet, nemáš tam žádný úrok. Inflace, kdyby byla 3% ročně, tak za 10 let tam máš jenom 70 000 korun. Ona samozřejmě, ta částka se ti nesníží, bude tam podat 100 000, ale kupní síla půjde o 1/3 dolů za 10 roků. Taková je síla inflace. Kde pak se dostaneš za 15, za 20, za 30 let, pokud ti peníze nevydělávají. Takže vlastně celý život ztrácíš peníze. Nemovitosti, naopak, s inflací rostou. Inflace prostě nemovitostem prospívá a tendence je taková, že i u nás v České republice, i někde v zahraničí, ne úplně všude, ale třeba i v Británii, dobré lokality rostou rychleji než inflace. Dobré lokality rostou rychleji než inflace. A nájem je pojistka příjmu proti inflaci. Je to pojistka ochránění tvého příjmu proti inflaci. Protože nájem roste s inflací. Jo? Já když jsem pronajímal svoji první nemovitost, tak jsem ji pronajímal za 550 liber měsíčně, no a za 5 let to bylo prostě přes 600 liber měsíčně. Jo? Prostě nájmy rostou s inflací. Takže vlastně je to ochrana tvého kapitálu, ochrana tvého příjmu.
No a potom cena té nemovitosti roste ještě rychleji než inflace. Ona se zase pohybuje v cyklech, nahoru, dolů. To znamená, že když ten cyklus je, ten 18-letý cyklus, jde nahoru, tak prostě roste o dost rychleji než inflace. Jo? Třeba 5% ročně, někdy i daleko víc než 5% ročně. Jenomže potom to zase křachne, je tady další krize, rok 2009, 10, 11, kdy nemovitosti šly dolů. Rok 2011 až 13 byly na svém dně, záleží kde počítáš, jestli Prahu nebo zbytek republiky. A tam zase prostě šli dolů a pak zase šli pomalu nahoru. Jo? Ale v průměru jdou nemovitosti rychlostí inflace a v dobrých lokalitách i ještě rychleji. Jo? Takže vlastně spoření do nemovitosti dává smysl, nebo investice celkově do nemovitosti dává smysl. Ale musíš si určit, jakou strategii využiješ, protože když dělám osobní mentoring jeden na jednoho, někdo mi říká, no jo Adame, ale já koupím nemovitost tady v této exekuci a buď to nevíde a neprodám ji hned s velkým ziskem, tak ji budu prostě pronajímat a budu držet 20 let. A já říkám, pozor, pozor, to jsou dvě úplně rozdílné věci. Jo? To znamená, že vlastně přístup tebe jako investora k tomu, že budeš mít nemovitost celý život a nebo ji prostě nakoupíš rychle, spravíš a pak ji hned pustíš pryč, tak máš úplně jiný přístup tady k tomu. A to je kapitola, o které málo kdo něco ví. Na internetu, na českém internetu, tohle jsou dvě věci, které skoro nenajdeš žádné kloudné informace. Proto jsem to vzal, sepsal do tohohle e-booku a ten ti tady teďka dávám. Pod tímhle videem nebo nad videem, záleží, kde se koukáš, prostě někde najdi link, klikni na něho a podívej se na tenhle ten e-book. Je tam 14 dní vrácení peněz, 14 dní vrácení peněz možnost. To znamená, jestli ti nebude líbit, klidně mi ho pošleš zpátky, já ti pošlu peníze zpět. Ale teďka jsem ti chtěl ukázat jeden příklad. Našel jsem nemovitost v Mikulově, jde o novostavbu. A ta nemovitost stojí 3 399 000. Jo? Dejme tomu 3 400 000, ať se to dobře počítá. 3 400 000. A já ti chci ukázat, jakým způsobem jsem došel k tomu, kolik ta nemovitost vlastně vynáší peněz. Nebo dokáže vynést peněz, anebo vůbec nedokáže vynést vůbec nic měsíčně. Jo? Jakým způsobem jsem tohle vlastně počítal. Máme tady, rozjedu si prostě z reality a najdu v té samé lokalitě podobný byt. Najdu podobný byt v té samé lokalitě k pronájmu. Jo? To znamená, že když tady mám 2 plus KK novostavbu, developerský projekt, který se teďka dokončuje, ještě není hotový, tak, ale už je stanovená cena, tak si najdu podobný byt. Podobný byt 2 plus 1, není to 2 KK, ale je to 2 plus 1, jsem našel za necelé 2,5 milionu korun. Jo? Nákupní cena. A já teďka musím srovnat vlastně ty pronájmy, jestli se mi to s pronájmem plus hypotéka vrátí zpátky, anebo nevrátí zpátky. Takže rozjedu si z reality, vidím 2 plus 1, na sídlišti se pronajíma za 12 000 korun, jo? Něco podobného měsíčně. A výměna pouze 55 metrů čtverečních. Služby si hradí nájemník, takže z nájmu se platí fond oprav. Za třetí, vypočítám návratnost investice ROI, to znamená Return on Investment z mých vlastních peněz. Ne z celé hypotéky, z celé části nemovitosti, ale jenom z mých vlastních peněz. Takže počítám návratnost investice, mám 3 400 000, LTV 80% a já chci, aby ta nemovitost mi generovala aspoň 10%. Takže jak teďka probíhá tady tenhle ten výpočet? 80% dá banka, to je 2 720 000. 2 720 000 dá banka. 20% platím já, 680 000. 20% platím já, 680 000. Návratnost 10%, kdybych chtěl ze svých peněz, tak musím spočítat, že když dám do toho 680 000, to vydělím 10, to znamená 10%, to znamená 68 tisíc a to musím vydělit ještě na 12 měsíců. To znamená, že měsíčně potřebuju mít zisk z téhle nemovitosti 5666 korun. Jo? 5666 korun potřebuju mít měsíční zisk z téhle nemovitosti. Splátka hypotéky je docela vysoká, protože si beru vysokou půjčku 2 720 000, tak prostě splátka hypotéky na 30 let mi vyšla podle kalkulačky, kterou jsem si na internetu spočítal, tak mi vyšla 11 300. 11 300 je splátka hypotéky. Teď si k tomu připočti ten tvůj zisk, který potřebuješ.
To znamená 11300 plus 5666 rovná se necelých 17 000 korun. Je možné pronajmout vůbec tady tuhle nemovitost za 17 000 tady v Mikulově? Když jsem našel byt, který se pronajímá, je o něco menší, je to starý byt, ano, chápu, ale pronajímá se za 12 000. Jo? 17 versus 12. Já si myslím, že ta nemovitost, co se tohohle týká, je docela předražená. Protože k těm 17 tisícům je nutné připočíst ještě pojištění bytu, fond doprav, jo? Který tuto chvíli neznáme. Není uveden v inzerátu vůbec. Takže já se po těchto novostavbách vůbec nedívám, protože vím, že už jsem jich prošel hodně. Nikdy žádná mi prostě neseděla, čísla mi neseděly. Novostavby se většinou pohybují kolem 0 až 4% návratnost investice. Znamená to, že ta nemovitost v tom Mikulově je prostě špatná? Já myslím, že ne. Že to může být zrovna vhodné pro někoho, kdo spoří do nemovitosti. Nebo kdo má velký balík peněz, který potřebuje ochránit vůči inflaci. A nevadí mu, že to tam třeba 10 let bude mít, protože potom ví, že ta cena té nemovitosti vylítne nahoru zase. Pro spoustu lidí tohle není vhodná investice, ale potom je další skupina lidí, pro které je to vhodná investice. Ty se musíš rozhodnout, jaký jsi ty investor. Máš rád svou práci a chceš tam zůstat, nebo své podnikání? A nebo jsi ten člověk, který potřebuje okamžitě nahradit svůj příjem, který má ze zaměstnání nebo z podnikání, příjmem z reality a otevřít si vlastně svůj realitní biznis. To jsou úplně jiné věci, úplně jiné přístupy. A nebo jsi ten člověk, který nasadí monterky, přijde z práce, nasadí monterky a potom tráví celé odpoledne a celé víkendy spravováním nemovitosti, protože ji vydražil někde, koupil na aukci, v exekuci, sám si ji opraví, dá dohromady, sám si ji prodá, jo, pár měsíců si tam maká. Ty si musíš rozmyslet, co ty jsi za investora. A právě tohle je ta věc, proč jsem napsal tenhle ten e-book, protože se shledávám s tím, že i trošku zkušenější investoři, kteří už mají několik nemovitostí, v tomhle tápou a nedokážou to sami uchopit, že by si řekli, já vím, já jsem tenhle investor a půjdu pouze po těchto nemovitostech. A nebo teďka naopak přehodím výhybku a půjdu po těchto nemovitostech. Jo? Většinou to tak nějak náhodně, intuitivně řeší tady tyhle lidi. A potom se dělají velké chyby. Takže teďka jsme si spočítali návratnost investice tohohle bytu, kdybychom ho pronajímali 12 měsíců v roce a kdyby splátka hypotéky byla 2,89%. A i tak nám to vychází návratnost investice těsně nad nulou nebo těsně kolem nuly. Jo? Z mých vlastních peněz. Já nepočítám návratnost investice z celé částky, ale pouze z 20% z peněz, které vložím do té nemovitosti. Jo? Mě zbytek nezajímá. A proč počítám ještě, když kupuju já nemovitost? Tak počítám 11 měsíců, že ji budu pronajímat, protože se ti tam může každý rok otočit nájemník a někdy potřebuješ tu nemovitost opravit a prostě počítám 11 měsíců místo 12 a počítám 5% úrok, ne 2,89, počítám 5% a 11 měsíců a i tak se musím dostat na čísla okolo 10% návratnost investice z mých peněz. To je potom nemovitost, kterou já budu zvažovat, že do ní půjdu. Proč to tak je? Protože úroková míra, úroky jsou tak nízko, že půjdou už jenom jedným směrem a dolů to nepůjde. Jo? Budou dráhnout. V Anglii, když si beru hypotéku, tak tam už tě banky i dneska skórujou 5, 5,5 nebo některé i 6%. Jo? Je to prostě doporučení. No. Neznamená, že ti dají 5 až 6% hypotéku. Oni ti dají tež 2,5 nebo 3. Ale oni vědí, že prostě ten investor se může úplně jít prostě na krev, jo, na kost. To znamená, že potom se to trošku něco pohne s tím trhem, úrokové míry půjdou nahoru a investor se dostane do negativních čísel, což není dobré. To ani banky nechcou. Proto skórujou vždycky výše, jo. A já si tohle dělám sám pro sebe taky. A plus ještě k tomu uberu jeden měsíc v roce. Když ji pronajmu za 12 měsíc, na 12 měsíců, několik roků v kuse a dostanu hypotéku 2,5%, tak pak jsem ještě happy, tak jsem šťastný. Protože tím pádem moje návratnost investice se může klidně pohybovat až třeba 15% díky těmhle tím věcem. Nejde o to, že tady tenhle ten příklad v tom Mikulově musí být okamžitě špatný pro všechny investory. Takhle to vůbec není. Někomu to prostě může sedět, protože ví, že to je novostavba, nemusí se o ní vůbec starat.
a je to takový pohodový prostě pronájem. Tady tenhle e-book za 390 korun beru prostě úplný základ. Tohle by měl mít každý, kdo trošku uvažuje o nákupu nemovitosti. Každý, kdo chce koupit nemovitost, by měl investovat do svého vlastního vzdělání. Mě tyhle kurzy stály tisíce liber. A přišel jsem na to, že dalo mi to hodně. Protože za tisíce liber jsem začal nad tímhle věcma uvažovat úplně jinak a prostě potom jsem koupil svoji první investiční nemovitost. Dneska bych třeba neměl žádnou, kdybych do toho nevrazil tyhle peníze. Ale ty tolik peněz do toho dávat nemusíš. Jo, můžeš se klidně odrazit tady tímhle e-bookem a pak se můžeš rozhlídnout dále po něčem jiném, po dalších věcech. Každopádně člověk se musí vzdělávat, protože jde o hodně peněz. Koupě nemovitosti je prostě hodně peněz, kterou by člověk tenhle ten nákup měl mít zmapovaný. Já znám jednoho člověka, je to můj známý tady v Brně a ten kupuje nemovitosti, má 2 nebo 3 a doplácí na ně dokonce. On na ně doplácí, to znamená, že měsíčně mu to nepokryje náklady. Doplácí na každou z nich 1000 korun. A já mu říkám, proč to děláš pro boha, to není dobrá investice. A on říká, víš co, Adame, mám 2 dcery. Za chvíli prostě každé z těch dcer dám nemovitost, ať si s tím dělá, co chce. Chce tam bydlet? Ať tam bydlí. Chce to pronajímat? Ať si to pronajme. Už dneska to má hodnotu o několik procent výše. Jo? Ty nemovitosti nemá dlouho, ale už dneska to má prostě tím, že šly nemovitosti v Brně nahoru, tak už to má, nevím, 10-15%, jo? Mu to šlo nahoru. Takže už předává vlastně další generaci svým potomkům nějaký kapitál, jo? S něčím, s čím můžou prostě vyrazit do života. Vem si, že čistě hypoteticky máš za 1 000 000 korun byt, koupíš za 1 000 000 korun byt, dáš do něho 1 000 000 korun. Žádná hypotéka, žádný dluh. Jo? Celý 1 000 000 tam dáš. Stoupne cena toho bytu o 20%. Během třeba 3, 4, 5 let. To je jedno. Prostě stoupne o 20%. Na jednoho prodáš za 1 200 000. Prostě máš 1 200 000 už na svém účtu. Protože stoupla cena nahoru o 20%. Kolik jsi vydělá ze svých peněz? 20%. Teď si vem, že tu nemovitost, že nekoupíš jenom jednu, ale vezmeš ten svůj 1 000 000 korun a koupíš nemovitosti 5. Jo? Jsme v ideálním světě, žijeme, prostě vlezeš se do 5 nemovitostí s 1 000 000 korun, každá stojí 1 000 000 korun a ty dáš do každé 200 000. Jo? To znamená, že si vezmeš 80% LTV hypotéku. Jo? 80% dá banka, 20% dáš ty. Takže máš 5 nemovitostí po 1 000 000 korun. Takže ovládáš portfolio s 5 000 000 korun. Jo? A teď si vem, že ty nemovitosti ti všechny stoupnou o 20% na ceně. Kolik máš teďka? Máš najednou 6 000 000 korun. A teď to vezmeš a prodáš. Takže vyplatíš banku a vybereš si svoje peníze. Takže vlastně máš svůj 1 000 000 korun, dostaneš zpátky. A ta cena těch 5 nemovitostí vylítla od 1 000 000 korun nahoru. Takže nedostaneš 1 000 000, ale 2 000 000. Takže návratnost investice z tvých peněz je kolik? 100%. A to je jenom díky tomu, že si použil hypotéku jako pákový efekt. Samozřejmě, musíš vybrat dobrou lokalitu, dobrou nemovitost. Musíš tam mít nájemníky. O tom se teďka nebavíme. Já jenom čistě hypoteticky, protože žijeme v dokonalém světě. Ti chci ukázat, jak můžeš uvažovat nad investicí do nemovitosti. Jo? Hodně lidí prostě se nerádo zadlužuje, ale máš dobrý dluh a špatný dluh. Dobrý dluh ti dává prachy do kapsy, špatný ti je vytahuje ven. To jsou kreditní karty, to jsou to auto, dovolená, televize, nový telefon, nový notebook, nový barák, tvůj vlastní, v kterém bydlíš. Jo? To jsou ztracené peníze, ti nevydělávají nic. Ale pokud ty se zadlužíš do něčeho, co ti vynáší kvůli tomu dluhu více peněz, tak je to dobrý dluh. Tímhle se taky zabývám tady v tomhle e-booku. 5 strategií realitního investora plus kapitola o inflacích a plus kapitola o hypotéce, jakožto pákový efekt, jak využít peněz druhých lidí. Jak využít peněz druhých lidí díky hypotéce. Díky za sledování tohohle videa. Jsem rád, že jsi sledoval až úplně do samotného konce. A klikni na odkaz nahoře, dole, pod tímhle videem, kolem tohohle videa a mrkni na tenhle e-book 14 dní vrácení peněz. Takže tak. Díky za sledování, já se jmenuji Adam Vojnar a tohle jsem napsal, tenhle ten e-book 5 strategií realitního investora právě pro tebe, aby v tomhle roce si udělal dobré rozhodnutí a věděl, do čeho investuješ peníze a abys investoval správně.